Čus lidi, vítejte do dalšího videjka. Tady Kelvin, dneska tu máme face to face chatem a přidal se k nám kdo? Lobotman. Už je... Kamo, to je pičus. Já jsem říkal, ať nejezděj. Halo? Dobrý no, jak chceš? Řík si o to. Kamo, vidíte ho? Jediný podvádí. Já si jsem asi najebat. Jak jsi sel? No jsem no. Randy. Já nevím, kde je ten checkpoint. Dole. Nad tebou. Mhm. Yeah. No, já jsem jako viděl v některých videách, jak mi to jde, že jo, ty stíhačky. A už jenom je píchá teď u srdce, kdo to udělal? Oh, vybral jsem to. Já jdu první, okej. Okay. Upíchá mě. Sráč. Já, až Kevin ne. Dobře. Och, to znamená jako zásun. Rozhodně, bráško, rozhodně. Dobré, DJ, přežil jsi to, nechám tě. Hoši, okej, okay, řekl jste si o to. Kdo do mě narážel všechno? Byl jediný, kdo nenarážel. No, já jsem ne... jsem byl jediný, nech mě být. No to nechci sráčit, ty jsi mi... Ne. Už to drtím, hochu. Ty půjdeš. Je. Yeah. Neboj, neboj, stejně bych se respawnul. Je dobré jít za Boťou, nikdo tě nepotká naproti. No tak s tímhle nevím, no proti rampě. Jako DJ, ty jsi myslel jako jo, že tady. To jsem si myslel. Haló? Dobrý, zachránil jsem Boťou. Co to bylo ale? 50 tunový jeep no. 50 tunový jo, co to meleš? Takže to, že s tím rampa nic neudělala. No, to jsem jenom nějak blbě narazil do textury, podle mě. Tam to lítá, ty vole, už. Adam, že secret, to nemáš nervy. No. Let's go. Vlastíku, nebuď pičus. OK. Čau. OK. Pomož mi. Takže šikana tady bude, jo? Šikana tady bude, mhm. Já jsem tě potřeba trošku zdržet, aby jsem tě dohnal. Jo, jo, maminka ti povolila se mnou dneska hrát, jo? Jo, ano, teďka byla v pokoji a zrovna mi řekla, že můžu. No, tanku, tanku, nedostal jsi špatný tanku, známky, jo, ve škole? Ne. Ty vole, kdo má tank, ty vole? Já? Kámo, mě je na píču. Proč bys měl tank? Já nevím. Má tank, ne? Jeď tankuje. Moje máma. Ne, rampo, už ne, nech toho. Co děláš, mrtko? Ty bych chtěl by to nějaký easy skill test, ale já nemám žádný. Už to nebaví, hochu, tady to safari vozítko. Kámo, já mám taky, buď v klidu. Jak dlouho ale, veď? S tím jdu po 7. Let's go! Kámo, to je prostě vadný, ono to neskočí přes tebe, chápeš? Jo, pardon. Nech toho, Loudis, nech toho. Buď ti pustit na žebra. A tady je Loudis. Výborně, Secrete. Zastihnu. A ještě potrápím, vole, safari za mnou. Ne. Ne, nech toho. To tady. Jak hodně to zatáčí. Ty kokos, drifty. Driftéry. Proč tu jsou jenom rampy, to není... Nic neudělám. No, dobře. Secrete, jak se dohodneme. Dobře. Počkej, safari. Já jsem se chtěl vyhnout. Safari. Ne. Já to klaču, to ne. Nemůžeš, pojď, to nemůžeš. Ne, já jsem taky klačnul tu rampu. Promiň. Musel jsem. Jak to řekl prostě, jak úplně s klidem prej. Promiň. Prostě musel jsem, no. Tanku ne, aha. Tanku ne, hele, já bych si dal tank, ten už nevyrábí, aha, ale tank, že jo. Takový ten prášek tank. Ty vole, kolečka zmizely. Je, já projedu. Jú. Ty koký. Kámo, neříkejte mi, že zase proti mě jede tank, vole. Vlastně, že jedu. Ne, koko, zochu. Já ti pomohu. Nic nevidím. Wow. Promiň, dobře. Kelvinku, jak to bude? Tak ty se zeptáš, jak to bude, já ti uhnu. Neodpověděl. A ty do mě najedeš. Kámo, ten člověk je fakt mentálně úplně jinde. Dej se, mu sodu. Bojí se? Šup. Dobrý, tak svéme autobus. Počkej, já tady to. Ne. Který vůl vymyslel? Ježíši Kriste. Randy? Co jsem to udělal? Jako, nevím. Pojď to drží, pojď. Kámo, tady nějaký jeepy, koukám. Mhm. Takže kdo mě to prudil, mhm. A schazoval mě, když jsem chtěl projet s jeepem, mhm. Jen tak odsouvej krásně dolů, no. To je správný, no tak, to je vončo. Je. Yeah.
Yeah. Kam padáš? Yeah. Vyvezete vězně, nebo co to vezete? Já jo. Vyvezete Bojtěvi čupky. Co tu máme? Čupky! Ne, to je stejně nejlepší ten senátor od Erika vždycky. Čupky! Co tady máme? Čupky! Jeď, já vezmu Němky, dělej. Němky? Tam musel říct čupky. No, Johany, jeď. Jeď, vezmu Němky, Kelvin, nech toho. Já to nejsem. Aha, kdo to je? Já jsem zezadu. Ty kundy. Já jsem zezadu. Nech mě. Sandwich. Ale Bojtě, pamatuješ si, jak jsi měl tank? A pamatuju, že mě to nezajímá, nech mě bej. Kámo, počkej, ahoj se šrotu tím... Dobře, Kelvin, ne. Nevíš, co ti čeká, Kelvin. Ale proti tanku, ne. Yeah. Hele, čím se jede? Yeah. Ale já na tebe nebudu svítit, jo. Au. Okay, okej, jak chceš, kámo. Okej. No nevím, kdo tě teďka schodí, jako. Nejede náhodou proti nám autobus? Aha. No, sorožec mi schodí třeba, ne? Nech mě, brzdí. Já se zapomněl, že oni mají teprve nosorož. Já to neubrzdil, ho chudiči. Ne, pure dimension, triple action, kámo. Já to neubrzdil. Já ti to řeknu, já nikam nejdu. Ale jdeš. Ty kryte, ty ani nemáš autobus. Já vím, no. Až budete mít autobus, tak vás trefí šlak. Punk. Tak zkusil jsem to, no. Ne. Kdybys počkal, tak ono bys porojel. Já jsem tě protlačil, Digi. Já nevím, jak to chceš potom vyřešit, ale tady s tímhle, to nedočnem nic. Dočnem. Ne, prosím, ne, s tím autobusem už ne. 9 z 20 checkpointů? No mně je zle. Tak to ne, hochu. Počkej, to nejedeš s tím vozíkem tam a naspátek. No jedeš. Jedeš, no. No to ne. No to jo, no takže mě nechce projet. No sorožec, uhni, prosím, Loudis už by ho něj, už to jednou udělal. Jej, kde tady má tohle safari ještě? Sofa. Já jsem tady použil brzdu od někoho. Ježíš Vlastíku, promiň. Neboj se, chlapče, já už to nikdy neudělám. Přísahám. Izeklad. Jinak to s tím, že mám více štěstí a rozumu, mi říkají celou dobu na výšce. Asi kámo, proč ten golfový vozík nesvítí, můžete mi to vysvětlit? Že to zasnul, ne? Já bych řekl, že... Jo, rozsvítím tady někomu. Vy jak s tím golfovým vozíkem hrajete zpátky? Ahoj, Kelvine. Dám ti stovku. Koupím ti na nuka, pozvu tě na pivo, koupím ti pizzu, vyber si. Kurva. Vybral zatáčku, chudák. Au. To je takový sráč ten moment. Au. Ups. Jedu. Já jsem musel, no. Brm. Onem. Co děláte? Buďte hodný. Však jsme hodný, ježiš. Jo, to jsi měl vidět, teď na mě najížděl ten tankíno. Já poště zpátky jedu. Já se zakempím tady je bezpečné místo. Tak teď jste měl bobky. Bezpečné místo? No, rozhodně. Aha, tank. Já se respawnil, kustím ti na žebrasy. Kdo má nosorožce? No, Kelvin. Co já zase? No, ty máš nosorožce. No, to asi nemám, když mám golfový vozík. Máš? Batmane, co jsi to udělal teď, vole? Nic, tady to nebrzdíš na tým opět. Pro mě. A za Loudis? Za... Mám strašně bych mu chtěl. Ty kokos brzdí! Ty kryjte už ne. Víš jak s tímhle jedeš pomalu? Hodně pomalu. Proč ten Boťa přišel vůbec? Neměl s náma party, točit vůbec. Na party. Jeho party? Bude sranda říkali. Byla... Ještě mi tady chybí ten pískající papiňák, ale. Jdeš zapískat? To je dobře, že tady není. Ty kokos drifty. Halo. DJ, co jsi to udělal? Vlastíku ne už. Vlasťo. Co? Double kill. Jak to, že to bouchlo? Co ti jebe? Ubereš hodnej, prosím. Dobré, tak já si to projedu a budeme dělat, že se to stalo. Že se to nestalo. Ne, právě, že mi odrazil, že se to stalo. Jo, Randy, můžu se vrátit, Randy? Já upíchám, už to zaspíchá. Ale hezky, kuci. Kámo, já mám black skin. Je to 10 lží podle mě. No, co tady za auta? Oni se opakujou furt stejně. Stejný stíhačka třeba. Ta bude na konci. No to nebude. No to bude. Bude. Za mě. No doufej, že nebude. Za mě ne. To je debil, ty vole, to je debil. Prosím vás, kdo je poslední? Já. Tak tam zůstaň, děkuju. Prášky na tlak. Kámo, fakt vás prosím, já ten vozejk mám už hrozně dlouho, fakt. Hrozně dlouho. Fakt? Chytej. Nějak jako zoku. Zahodil. Ale DJ mě dobře chytnul. No já jdu znovu. Když běžíš pěšky, tak je mi zle. Juj!
Ne. Hele, Laudis. Hala, Kelvin. Ne. Laudis. Vlastíku. To safari, ty. Tu Randy, prosím. No ale safari. Jdeš fakt pěšky. Jo, prosím tě, do cíle jednou. Zastávka do cíle. Proč jdeš pěšky? Ty sráči, já tě viděl. Kamo, oni čítujou, kluci. Ne, tak na co máme ten autobus asi? Na lidi. No však na lidi. Randy, počkej tady u té zábrany. Jo. Ty kokos! Srážka do autobusu, hromadná havárie. Zavolíte jí do sanitku. Kamo, no sorožec. Ne, prosím, že ne. To ne, Hele, Lobotman. Ťuk. Jedem. Musím pomalu, ale asi. Ochu, tak to ne, to neprojde. To neprojde, podívej, jo. Podívej. Chcete vidět? Ne, nemůžeš, já tancuju, to je party bus, Kelvine. Party bus? Na to se jdu podívat, taky právě party bus. Ty máš na sorožce? Mhm. Nemůžu, já se nesmím smát, ale já se nesmím smát. Kelvine, Kelvine, nech to, Kelvine. Nic nedělám, já se pomal. Já na tebe svítím. Já se koukám. To je party bus. Čekal jsem, že to fakt vyjde. Daj kokot. Dobře. Nech toho, Kelvine. Jeď s tím party busem. Ty pičo. Koukej. Evakuace. Jau. Jau. Nasedej, vole. Já ti rychle, rovně, Kelvine, jo. Jeď se na to, jeď. Doleva. Au. Bude to za pade, jel jsem jednu cestu. Jau, kamo, normálně nebudu se smát. Infarkt přijímem přenosu. Mně se říct, že tady není stíhačka. Jo, to víš, že to můžeš finishnout, 20 minutek, to je pohodě, da. Ale ten pohled byl super. Ano. Co to bylo? Dede huch, absolutně netuším. Netušíš? Pojď přede mnou. I taky přede mnou, šup, ať to dojedem, honem. Ještě, že jste si sadili na správný koně, hoši. Já jsem to říkal, že stačí sadit na tebe, je to easy. Akorát jsem se u kulka vsadil sám na sebe. Jasně. Já jsem sadil na boti, mě to bylo jasný. Dobře, takže to extrém. Takhle, dobře vlastíku. Abych nezacouval s tím tyrákem. No nic. DJ. Chytám Randyho. Však jo? Zaskočil? Jo. Jo? Jo. 175 RP prostě, dokončený stunt. Nice. Ale ne. Golfový vozík. Vlastíku, chytnout to? Kámo, já ho mám taky. Ne, DJ. Jak to se najednou čtvrtej? Co se stalo? Já už jsem třetí, co se stalo? Jo, Laudis, užívej. Chcete svést nebo půjdeme všichni spolu? No já jsem kus debila. Pojď, poběžíme spolu. Tak jo, já vás srazím, ale nemáte naskok. Ale Laudis. Zrovna... Dobré. Ty vole. Jak to pasoval. To tam popadalo tím golfovým mozaikem, vole. Jo, kluci, já nevím, kdo mě schazoval tady, no. Vlastíku, ne. Hoši, jako já nebudu mít DNFko, vy jen tak nedoběhnete, že jo, to jako vám je asi jasný, ne? No to ne, no, když ještě dvě rampy, no. Já už byl u zatačky. Vem auto, sraš je a je to. Skočte pak někomu na auto, zajízdej. No, to se jim asi nepovede, bych řekl. Jde to, no, ale musíš tančit u toho. Ne, tady mi to nenabízí služby a budu vyhazovat prachy za cesty. Za cesty? Jaký služby? Kam jako escort a tak, nebo? Jo. Tak já mám jako emote vyhazování peněz, že jo? A ty se zvrátil! Loudis, uděláme to. Loudis máme padáček, to nějak půjde. Sejmi ho. Fak ho sejmi, kámo. Vlastíku, jeď! Sráč ten Kelvin. Co jsi říkal, že jsem? Hele, Loudis, okej. Okay. Přežil to, Kelvin, on to přežil. Hops. Ne. Au. Neparkuj mi na té hlavě. Našel jsem prachy. Jo, já ti dám prachy. Kam utíkáš, vole? Kam utíkáš? Ups. Ježišmarja! Tak to ne, kluci, to ne, to jsme se nedomluvili. Já žádný DNF mít nebudu prostě, jachu. To ne jako. Oči, když už, tak poběžíme všichni spolu. Dělej, Randy. Běžím. Proč ty běžíš? Jo, však jsi mi parkoval na hlavě. Letíš? O, kam letíš? Kam letím? Au. Kam letíš? Loudis, pojď dolů, ti říkám. Pojď ty nahoru. Hoch, DJ, jedu. Ops. Nice, backflip. On má ještě nosorožce. Utíkej, Randy, utíkej.
Utíkej! Jo. Mám zlomený hnáty. Kámo, sej mi je přede mnou, já nemůžu doběhnout poslední. Dělej, jeď, vole, dělej, já si na tebe sednu, šup. Tak, přejeď je, tak, a vrať se pro mě, já si k tebe sednu. Tak, kámo, streamer na to musí být vždycky dobře, že jo? Přejeď ho. Tak jak přejeď ho, tebe přejedu. Jinak se ho ale na trošku doufám. Co? Hedem. Jo, on jede jak prase. Hova do jedno. Na sorosti moc jako nedojede, veď. On kdyby jel pomalu, tak jo. Ano, tak by musel pomalu, to je nuda. Tak. Dělej dojej to a sraže cestu zpátky, musíš. Hustka levě někomu na žebra. Musíš je srazit. Co tam má? Netru, mami, první běžím já. Ty kokot! Co to bylo za salto? Kamo, já už... ještě jednou. Já už jsem na hit, ale hocho nemůžeš. Už jsem na hit. Nemůžeš, já umřu. Tři vteři! Sakra, já jsem chtěl mít autobus, já jsem si ho stopnul a on se na mě vysral. Pátek, den náštěv, pada pa pa pau. I'm loving it. Přejdě. To jsem asi jako... Tak seš debil? Kámo, já jsem poslední, vy idioti, ty jsi pustil? Okej, to má vlastník hodně drahý, vole, to má hodně drahý. Mě nechá jako tady posledního, vole, kvůli DNFku? Nenechá, on mě ještě srazí golfovým vozíkem, musíl, aby mě nasral. To vidím. Tady já nejsem, já jsem tady. Moje nervy. Vlastníku, uděláme kamenušky papír, prosím, zastav. Je. Yeah. Kámo, já nechci dopadnout jak cuky v každém videu, bej DNF, kámo. Je to papír, vyhrál jsem. Nemůžu být DNF jako cuky všude, vlastíku. Děkuju. To je to nedoběhneš. Lůdy, jo, dělej, kámo, já se u toho prdnu, třeba to půjde. Mám nějakou čárku na té řiti. Tak to nestihnu. Vy jste fakt idioti. Stíhaj, ještě to, vole, nepofasuje mozek. No to nestíhám. Zrychle, ale. No a jak, vole? Normálně zrychli, ne? No a kámo, tohle sprinta, není kolo, sprinta, ty vole. Sprintuj. Skákej. Zrychli. Nestíhám to. Yeah. Fakt idioti. Děkuju, že jste se dívali až do konce. Dneska nám teda dělal hostíka Boťa, takže ho najdete v popisku. A všechno důležité máte dole pod videem. Hovno, Boťu nenajdete v popisku, Boťu najdete v titlu. Boťu, sorry. Dostaneš na žebra. Sledujte, odebírejte, lajkujte. Boťa mě bije, mimochodem.